Oh shit, not good. Oh, hello there! Wait. Yeah, boy. Fatality. Why are you running? Why are you running? Another one. You are next. No, I'm not sure about that one. I don't know if that checks out. I've broken your heart. Down, like shorty, what it do? Got a bad bitch, show me I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Don't want no fucking bitch. Came in the club, ayy. Watch out, motherfucker, 'cause I'm looking for a lick. Got my wrist back, snuggles on my face. My motherfuckers in the freeze in the bed. I hit a minute and I got 100 in the clip. Ayy, rope and scope, yeah, I'ma put a 336 in the bed. Shop, I'll have a 1-8, a fucking on it. I'm a fucking Brazil, come in, the bed. Rope, bitch, the crib, yeah, I'll do it. I'ma walk up in the bitch, don't care if they tell me come in. On zatočí! On zatočí! Jeden na mě fajčí, mám piči, točí se. Tak nahažte se tam všichni, kromě tadyho. Ty jsi byl zmrt. Cítím nějaký vytlačování. No tak kámo, hrál jsem horský průsmík, jo. Hrál jsem lighta, tam je jedna jediná pozice, kam si můžeš najet s lightem. A najde tam burák, tak co jsem měl dělat, že jo. 3, 277 pojedou sem do rohu, 3, slovy 3, jo? Kámo, proč mi tady hraje nějaká ruská hymna, what the fuck? Co za to? Bruch. A to vidím. Track 907. Jako s tím letou jsou tam? No tam je hodně, tam jsou tak 3 tanky. Tady? Tady? Halo, tady Je prosvítí. jdu z toho baraku, ne? Jedna rána. Tam
Nedávejte jim nic. Jo, vlastně jsem to za stuntu dělal. Nedávejte jim nic. Takže ani... Už to pojďte rozjet pomalu. Klidně pomalu. Mariux. No tak to jsem neviděl. Nemajú artu, takže nedáš nás. A majú. Majú. Ja som to povedal do... Jeden na Vesta. Trek. Tak, Nice. Nespoločne. Ne spolu. Hlavně ne Nejezděte k spolu. sobě. Jeď. Ale vlastně už musíš jet Brano, ty to musíš vyhrát. Bum. Teď. A Brano zabiť. Nech ťa neramuje, poď. Zaňho a... Neboj, chod zaňho! za něj. Neramuje. Dobrý, hezky Brano, hezky.